Zářez 50 lidí, moje jméno je Cika, si dám u dalšího dílu této skvělé pařby tohohle simulátoru. Dneska si dáme level 3, nebo je letiště 3, který vypadá jako značka. Já jsem minule myslel, že to je Havaj, ale Havaj bude až 4, mám pocit. 4 možná, nevím. Tady to bude nějaký Island nebo něco. Vrhneme se na to. A už nám to lítá. Ale to letiště moc nemusím. Jako takový, nějak mě jako neoslovilo. Šup. Otoč se. Tak. No. Tady člověk musí dávat bacha, tady jsou přejezdy. Tady ten bude přejíždět sem. Takže počkáme, až tady ten ho nafastuju. Nebo zrychlím. A krásně přeletí. A nevím, tady to je ta Havaj. Ale uvidíme. Uvidíme. Já už to nepamatuju, jak tady bylo, protože tohleto divné letiště bude, nebo tady to letiště do A, bude mít takovou změnu, že budete muset obsluhovat i vodní letouny, nebo letouny, co přistávají na vodu. Tak uvidíme. Taky chci se mě poděkovat všem, co mi napsali, těm dvou, že si hru stáli a zahráli. Aspoň dva. Který to oslovilo, co se jim to strašně líbilo. Tomu, co se to nepovedlo, nebo co mě nepřekonalo, ať nezoufám. Je to jenom o tréninku. A tomu, kdo mě překonal, gratuluju. Bohužel si nepamatuju Niky, takže se omlouvám. Taky už jsem postarší člověk, že jo. Takže sorry, prostě. Tak. Jo, no, pojede sem. Tebe můžu odeslat. Tebe si pozastavím zatím. Tady to letiště fakt nemám moc rád, já mám pocit, že dokonce je moje nejméně oblíbený. Je prostě takový divný, tady se to tak prolíná, že když uděláte chybu nebo tady zapomenete nějaký letadlo poslat, našibovat, tak jste v koncích prostě. Zase je teda fakt, že tady ty letadla docela dobře, nebo vlastně rychle popojíždějí z terminálu, takže vy je můžete docela rychle i expedovat. Tak šup. A můžeš letět, doufám, že to stihne, jo. Tak šup, šup, šup. A tak, hop. Předsvakni se. Tě zrychlíme. Tebe zrychlíme, šup, já letíš sem se vrať, linem si tě, zrychlíme si tě, nějak to nechci, tak, to by měl jít sem, tohle by měl popojíždět, jestli dobře pamatuju, na mezi, jo, a jdem. Tak letíme. Ready? Ready, set, go. Tak, šup. Doporučuji, když takhle odlítají, tak si ještě urychlete, protože tím zvýšíte příjem peněz. Že čím rychleji se odbavíte, tím víc bodů dostanete, že jo? Nebo doláčku. Přistaň pěkně, tak šup, napopojížděj mi. A tady je další. Zrychlím. Jsem to málem podsněl, vůbec jsem si ho nevšiml, tam je letí další. To letiště nemám rád, tady je takový moc těsný, to je takový, tyve, moc těsno. Prostě. 3 je moc, 2 je akorát. Tak ten vyrazí, toho si necháme mezi. Ten mi popojede, a kdyby podešlu, jo, podešlu, ale mi letí něco dalšího, už to vidím, tak ten letí pryč, pošlu na runway, ho si urychlím, mám, že tady ten blb to stihne zvednout, ale měl by, tady ten mám bude popojížet přes trojku vlastně, na spodní terminál, jo, ready.
No, si ho pošlu, tohohle si zrychlíme, ať máme víc peněz. Tak jo, můžem. Šup. Jako tyve, tohoto letiště hrát na hard musí být impossible, teda si myslím, protože to musíte mít takovej maglaj s tom, že... Nevím, tyhle, masakr prostě. Hiroshima hadr. No. No, tak to jsem ale udělal teďka zhovadilo, stává pěknou. A budu se modlit, aby to stih, ale si myslím, že ne. Uděláme to jinak sem. Tam mi jak něco letí z vrchu. Tohle pošlu. Tohle si zpomalím. Mě tady překáží tohleto. Dělej! Leď! Tak to je o kozí ruský baletky, ne, dobrý, není to tak hrozný, jak jsem si myslel, tak. Si zrychlíme. Letí další, ten letí semhle, si myslím. Podle, ne? Omyl. Tak toho musím tohohle poslat. A na tohle bych mám zapomněl. Pomalíme. A budu se modlit, aby se na konci nestrazili. Ty sebou, hni sebou. Run Forrester, run. Jo, dobrý, to bude v pohodě. Tam si dáme fast, tam si, dáme si fast a dáme si medium rychlost. Nebo zpátky mu dáme standardní. Oni se pak courají strašně. Tak ten nám letí pryč. Tak, šup, šup, šup. No, teď se bude courat po ty runway. Takže mu zůstane vlastně nastavená rychlost, co jste mu nechali za letu. Bohužel tady už to neovlivním, že abych mu dal třeba, nevím, abych mu dal dalšího fastíka, aby urychlení, aby byl rychlejší, jo. To je v pytli potom. Fakt tady to je fakt podle mě jedno z nejtěžších letišť, potom ty další jsou docela v pohodě. Tam to není takový hrozný, tam jsou docela velký, nebo je to takový větší a člověk tam má víc, také má tam větší možnost manévrovat s těma letadlama, jo. Tak ten mi přejede. Ty vole, to je doba normálně. Nej, potřebuji tohodle poslat. Jsem dělal zhovadilost, já jsem měl mezi tím poslat ještě tohohle, on by to stihnul. Kdybych z tohohle zpomalil a tohohle přiletajícího, ten mi přiletí na tuhletu. Tam mi taky něco asi přiletí možná. Tak šup. Šup. Ty mi přejeď. Tak ten mi zatím přeletí pěkně. Pryč. Zmiz mýho letového prostoru. Tak, op. A letí. No, já myslím, že zase dáme timelapse, protože já bych tady jenom mačkal zatím, takže vy si to užijte v timelapsu a jdem na to. We'll be right back.
Tak já jsem zpátky, vidíte, mám hotovo. A level ti to si unlocked, level, tak nějak. Ctě další level, pic. Takže level 3, kolik mám? Jsem teda zatím nejhorší score, koukám, 130 365. Další díleček se podíváme na pouštní letiště, jú. A to je zrovna dobrý, to mě taky docela rozbaví. A já budu rád, když mi napíšete zase, jaký jste měli score, a budu rád, když mi napíše více jak dva lidi. Když tak opět bude odkaz ve stažení, nebo na stažení v popisku videa. Takže pokud budete mít chuť, tak to stáhněte a určitě mi napište, kolik jste udělali. Protože mě to zajímá, protože zatím jsem to hrál já a jenom z mých kamarádů to hrál jenom Fidia. Toho znáte ze Skyblocku, co s náma hrál, občas s náma hrál i Tekit. Blbnul. A to asi všecko. A ten teda mě v některých lidech překonal, někde ne. Takže já budu rád, když mi napíšete, a to je asi dneska všecko. Myslím, mě už nic jiného nenapadá. Takže pokud se vám to líbilo, tak nějaký ten like. Pokud nelíbilo, tak dislike. Určitě mi napište, kolik jste dosáhli. Jděte na náš Facebook, na náš Twitter, na naše stránky. No a pokud jste kostičkově založený jako já, tak neváhejte a přijďte za náma natekit, zapařit, zablbnout. A mějte pěkný den. Čau.